Za mě obecně zatím nejvíc useful use case celého krypta jsou stablecoiny. A jejich velký downside je, že dochází občas k deepfakeu. Čím víc lidí bude používat krypto, velmi pravděpodobně půjdou nejprve do stablecoinu a budou to používat na placení a tak dál, prostě digitální dolar, řekněme. Ale z těch stablecoinů je velká spousta, viděli jsme spoustu deepfakeů v historii a tak dál, a prostě Y2K je sázka na to, že prostě pro ty, kteří v tom budou mít velký peníze, skrz tenhle token můžeš mít pojištění proti potenciálnímu deepfakeu. Za mě velmi jednoduchý use case.